Mladoboleslavská muzejní noc. V pátek 20. května se brány muzejních expozic a výstav otevřou s volným vstupem do Kořán. Čekají na vás unikátní zážitky. V Leteckém muzeu jsou připraveny podvečerní vyhlídkové lety a pak jazz. Ve Škoda muzeu budou prohlídky expozice pomocí virtuální reality. V Paláci Tempel výtvarné dílny a koncertní sety Mirka Kemela a Vladimíra Javorského. Ve Sboru českých bratří uvidíte výstavu Univerzum a recitál bosenské zpěvačky Aidy Mujačič. Ve 22 hodin přijde kazatel s ohnivou show. Na nádvoří Muzea Mladoboleslavska uvidíte kejklířskou show a žonglérskou skupinu Vagabundus Kolektiv. Ohnivou show a děti zažijí netradiční hry. V galerii Podvěží se můžete kochat večerním výhledem na město z ochozu vyhlídkové věže. Více na www.kultura.mb.cz.